Vítejte u dnešního videa. Dneska jsme se vydali do Českého ráje, respektive jsme u Třívozských skal. Máme tady naplánovanou trasu asi tak na 8,5 km, takže to nakonec bude jakože 9-10 km, klasika. A dneska nám šlo úplně geniální počasí, protože není teplo a příjemně jako profukuje. Navíc tato trasa měla převýšení asi jenom 200 metrů a my jsme se to samozřejmě museli vyšlápnout už na první dobrou, ale co je jako dobrý je, že tady přímo k těm skalám vede jako schodiště přímo od parkoviště. Je tady jako schodiště až nahoru, takže žádný jako těžký stoupání. Last time we talked, you had nothing to say. You chose to walk, give what we had away. I hope you get what you're looking for, but babe, with me, you close the door on everything we could have been. Don't go there. Hned z parkoviště jsme vyrazili po červené k rozcestníku u věže. Tam na chvilku střídáme barvu za žlutou a u hrázky pak odbočujeme na modrou. Ta nás dovede až na místo, která svému jménu dělá opravdu čest, na krásnou vyhlídku. Vyhlídky jsou odtud parádní, i když většinou to zakrývá restaurace s terasou, ale je tam i bistro a minizo, takže je to ideální checkpoint na kávu nebo svačinu. Začalo nám pršet, ale jak jsme v lese, tak to ještě není tak znát. Tak jakože se tím dobrý, naštěstí máme u sebe bundy. Odtud pokračujeme po zelený přes vyhlídku Mužský. Zelená značka sice vede až do vesnice Skalka, my jsme si ale cestu trochu zkrátili. V osadě Mužský jsme uhnuli na neoznačenou pěšinu, která nás následně napojila na modrou u rozcestníku Černé louže. Pak už stačilo jen projít kolem rozcestníku Hrázky, odkud jsme už vyrazili zpátky k autu. Náš výlet je u konce, už jsme skoro u auta, zbýváme asi tak posledních 200 metrů. Nakonec jsme to fakt měli na cca těch 10 km, ale jinak trasa to byla docela snadná. Na začátku jsme si to vlastně vyšlápli, cca těch 200 metrů, pak v průběhu jsme potkali ještě kiosek, takže jsme se tam dali pití, ale měli tam i nějaké jako jídlo. A pak ke konci jsme si to vyšlápli ještě jednou, ale to už asi nebylo ani těch 200 metrů. Pokud se vám video líbilo, zanechte like, zanechte komentář a klidně, jestli máte i nějaké jako tipy na výlety, tak dejte vědět dolů do komentářů. Ahoj!